Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního dílu s Argiami. Dneska budeme dělat krabičky. Samozřejmě. Já to mám tady. Bude obráceně, samozřejmě. Ne, není. Klikni na like, odběr a zvoneček, let tam nikdo nemáte. Samozřejmě klikni na odběr, zvoneček. Samozřejmě i na lajky. Pokud se vám video bude líbit, tak ten lajčiček malinký. No a když se vám líbit nebude, tak dislajčiček. A samozřejmě dávajte tady a jdeme na to. Jo a budeme potřebovat tohle a tohle. Když tak i tohle, ale nemusíte. Čtverec, jakýkoliv, třeba teda tady jsme udělali takovýhle malinký, ale nám vznikne takováhle krabička, mám ji ukážu takto. Která bude oranžová, no mohl by, a potom z toho bílý, z bílého papíru, co jsem tady odstřihla, se můžete udělat další krabičku samozřejmě. Tak, jdeme čas, takhle přehnete to takhle na půl, máte z toho takový trojúhelník, tak, pořádně zarýhnete, ještě si to můžete obrátit, a udělat si to znovu, aby se vám to dobře dělalo. Tak, to je teprve začátek. A ještě nám ani moc krabička nevzniká. Tak, můžeme jít do funda. Tak, teď to rozložíme a tenhle roh dáme takto. Bude se vám to líp dělat, když si to přeložíte na půl, jakože takhle a potom takhle, zase na druhou stranu. Bude se vám to líp dělat, protože budete zase líp vidět tu čáru. No a teda já jsem teď udělala tohle, takový dráhokam jakože, nevím. No a tedy teda tohleto. To sami uděláme na druhé straně. Můžete se jakože vyprostřed podržet. A potom se vám to bude dělat líp, jakože si to ve prostřed podržíte. Tak, to bychom měli, doufám. A teď konst, přijde taková, jakože skoro těžší část. Není to úplně tak těžká část, ale mohly by vám ojet rohy. Že tohleto, já vám to hned ukážu. Pozor, vám neudejte ten roh. Jakože takhle to máte a tohle to přeložíte takto, ale pozor, ať by vám ten roh tady neujel. Tak, to se mi uděláte na druhé straně a měla by vám vzniknout taková dvojitá šipka. Takto, já to ukážu možná ještě znova. Jakože máte to takto a tohle dva rohy přeložíte takto do prostřed. Já vás chvilku počkám. Samozřejmě ten lajčiček trošku neuškodí. Fakt, když vám teda video bude fakt líbit, tak prosím ten like. A když vám nebude líbit, tak dislike, ale dislike moc nechci. No a asi můžeme jít dál. Máme to tedy takhle. Přeložíme se tam takhle. To už je zase lehká část, takhle se to přeložíme. A zarýhneme. Tak. Tak. Máme to. No, ty konst si to celý, úplně celý rozložíme. Měl by nám tady vzniknout raz, já počítám i tohleto, jo. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, počkat. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm. Osm kroužků. Tady já to počítám i s těma rohama, jinak jich je šest, ale s rohama to počítám taky. A můžeme jít dál. Teď to uděláme jakože úplně to samý, co jsme dělali na začátku. Přeložíme, ale ne znova na té stejné straně. Musíme to složit jinak. Tak. Jestli to máme, tak jakože máme také ty proužky.
A tady máme takový kříž. Tak. Máme. Dobře. A tedy zase rozložíme a roh přehneme do prostřed. Zkrátka jako předtím. Kdo se to pamatuje, můžu klidně napřed. To zase, jakože nějaký takový dvojitá šipka. Tak, teď zase ta těžká část, už ji děláme zase po druhý, tak to přeložit. Aby nám vzniknul zase ta dvojitá šipka, akorát trošku tenčí. Tak, takhle. A zase přeložíme takto. Jenom s chvilkou počkám, byste si mohli udělat. A asi můžeme jít ještě dál. Zase rozložíme, no, co nic nedá dělat. A necháme si akorát tohleto, takhle. Tohleto si necháme takhle přeložený. Takže vlastně vy, když to rozložíte, teď by vám měli vzniknout, jakože vy to takhle rozložíte. A tady vám vzniká takovýhle to, tak to tam necháte. A vlastně, já vám to označím, co si máte rozstříhnout. Tak. Rozstříhnout, tady takhle to šmiknout a dá už ne. To jsem ji na druhé straně. Samozřejmě to města fixka propíjí, ale to nevadí. Samozřejmě, když to máme takto, tak se to rozstříhneme. Ale označovat si to nemusíte, samozřejmě. Já to dělám křivě, no zajedno. Tak, máme to tady takhle. A to jsem i na druhé straně. Tak, máme tady takovýhle jakože růžky. Takovýhle dva růžky. Dva růžky. Máme jakože všude, máme vlastně jinak čtyři růžky. Dva, vrátím. Dva. Při tom se hodně vztekala. To mi taky nešlo. Že jakože tenhle dolní roh přehneme sem a tenhle horní roh přes. Jsou mi na druhé straně. Pořádně to musíme zarýhnout, aby nám to neujíždělo. To samé úplně na druhé straně. A mělo by nám z toho vzniknout jakože taková dvojitá šipka s tímhletím. Já vám tak hodně ukážu ještě jednou, že máte tady takhle tohleto si dáte takhle a tohleto si dáte takto. Prostě tak, tak. Není to těžký. No a pořádně to musíte samozřejmě zarýhnout. Tak, aby nám to neujíždělo. Aby se nám krabička hodně dobře dělala. Tak, když máme, tak to zase celý rozložíme. A vznikne nám zase z toho takový stůl. Ukážu. Takový stůl nám z toho vzniká. No nevím, jestli jste to viděla, já to nemůžu. Tak, no a samozřejmě teď konst. To, teď konc jakože tohle to dáme takto. A už to vzniká taková krabička. Žádný lepidlo, nic nepotřebujeme. Že to máme takto, že to prostě to takhle spojíme. Tak počkejte, já to potom ukážu.
že jakože takhle by vám to mělo vzniknout. Takhle si to prostě spojíte a tohle to dáte takhle dovnitř. Takhle. Spojíte, já vám to ukážu ještě na druhé straně. Máte to takhle, spojíte. Tak. Já bych vám to slepila, abyste to jakože viděli líp. No, možná by to šlo. Slepit by to šlo, samozřejmě. Tak. No to tedy slepím. Já nedívte se, že mám odpady oči. No, my jdeme za chvilku do školy. Já to dělám ráno. Tak. Máte to takto. A tohleto přehnete sem. Takhle. A tím pádem vám vznikla taková krásná krabička. Doufám, že jste udělali pevnou. A samozřejmě, pokud vám zbylo tohleto, tak si samozřejmě nebojte. A můžete se to takhleto. Můžete sami něco nalépit, nějaký čtvereček třeba. Aby to bylo pěkný. Samozřejmě, doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak dávejte lajky. A samozřejmě pište do komentářů, jak se vám to video líbilo. No a já se vám musím loučit. A čau.